Šermování je jistá obdoba pasování, což můžou dělat pouze monarchové. My zde v tomto parlamentním systému monarchy nemáme, a tak zde máme pedagogy z obchodní akademie a hotelové školy Třebíč. Dámy a pánové, přestoupí k šerpování. Třídní učitelka CR4 Pavlína Nováčková. Zástupce ředitele pan Tomáš Nováček. A paní učitelka Martina Vaverková. Která má ráda legraci a ráda komukoliv pomůže. Ve škole se tváří spíše jako tichý tvor, ale v mimoškolním životě to umí pořádně rozjet. Ačkoliv o sobě stále prohlašuje, že nic neumí, že má z testu dobrou známku. Ovšem nesmíme opomenout jejího hlavního nepřítele, což je angličtina. Dámy a pánové, Denisa Doležalová! V knihách pro úsměv nepotřebuje chodit daleko a její druhé jméno by nepochybně mohlo být dobrodruh, chcete-li dobrobzdruh. Neboť na cestách tráví více času, než bychom byli schopni spočítat. Dámy a pánové, Kateřina Hrušková! Kotlaříková vždy je něčím nová a protože blondýna k růžové se upíná, její koníček posunutý budíček. Niky je však holka veselá a nic si z toho nedělá. Dámy a pánové, Nikola Kotlaříková! Přišla řada na slečnu, jejíž smích je vtipnější než marné pokusy učitelů vyslovit na poprvé správně její jméno. Trable s výslovností jsou jejím školním prokletím. Ani si neumíte představit, jak umí zpřelámat jazyk takové německé přehlásky, že müce není muce, fil se nečte vil. Dámy a pánové, grouze aplaus pro Jadvigu Kozdasovou! Marče je super holka, se kterou se dá dobře pokecat. Poradí vám s trablemi v osobním životě, jen kdyby to tak bylo i ve škole. Když si kdokoliv zapomene svačinu, vždycky ví, za kým jít. Marča sebou točíš do školy, mnohdy nosí víc jídla, než sežitů. Barbora Kratochvílová! Má
vždycky vyzáš jako ze žurnálu a její přepečlivě upravená tvářička by se hodila spíše na obálku časopisu, tak vás překvapí svým přehledem v literatuře a jako bonus vás úplně odzbrojí její super parťácká povaha, neskazí žádnou legraci a nakopne vás kdykoliv je třeba. Dámy a pánové, Kateřina Lešková! Když se s ní zhodnete na někom, koho nemá ráda, je to přesně ta kamarádka, která by vám pomohla zbavit se mrtvoly, pokud by to samozřejmě bylo třeba. Jestliže ji na baru pozvete na zonku, můžete se spolehnout, že by byla schopná pomoct i vám. Dámy a pánové, Tereza Nováčková! Nela soucítí s absurdním pohledem na svět, tak jako ikonický filozof 20. století Albert Camus. Nela má jasno, srdce má dobré, proto ničí se šále kávy, nebo zabít se. V průběhu večera ji tedy můžete pozvat na šále kávy. Dámy a pánové, Nela Nožičková! Nenadarmo se ženám, které vyrůstaly v lese, říkalo divoženky. S jednou takovou tu právě můžeme mít čest, a že je to divá žena, jak se patří, můžeme poznat především z jejich řídících schopností. Pirát českých silnic, a to nejenom na těch vedoucích v lese. Tak to je Lída Pálková! Vždy perfektně vypadající, atraktivní slečna, která velmi ráda pomůže, kdykoliv je potřeba. A rozjet to umí nejenom na tanečním parketu. Kdybyste ji chtěli na něco pozvat, vodka s džusem je jasná volba. Dámy a pánové, Natálie Sobotková! Pohled vypadá jako nevinná, milá, hodná holka, ale pod tenkou skořápkou se skrývá drsná holka, která umí dát na frak nejenom těm nejtěžším testům. Trinky do sebe hází rychleji než kulturisti protein. Takže, jestli chcete na něco pozvat, připravte si nafukovací peněženku. Dámy a pánové, Eliška Součková! Domča je správný parťák, který nenechá nikoho ve štychu, neskazí žádnou srandu, ovšem přestat mluvit je pro ní někdy opravdu nadlidský výkon. To ale není jediná oblast, kde nezná žádné hranice. Pokud byste i ji chtěli na něco pozvat, připravte si velký obnos. Dámy a pánové, Dominika Štárková! Everybody just like you.
pro Štěbišku jako sport. Pije Jágr jako šťávu, no a škola? Co to je? To je pro ní jedno velké tabu. Dámy a pánové, Tereza Štěbichová! Přichází na řadu jediný mužský člen v dámském obsazení. Není snad nic většího, než jeho snaha vybudovat si svaly a jeho báječná paměť, která ho ale bohužel při testu vždycky zklame. Nepochybně si své největší triumfy nechává až na samotnou maturitu, kde zazáří stejně tak, jako září dnes. Dámy a pánové, Filip Šutery! Je obecně známo, že i Lenochod je rychlejší než Anička z Náměště. Tak doufejme, že tu neskysneme až do neděle, protože Anička Tranová právě přichází na scénu! Na první dojem působí jako tichý introvert, ale pokud si získáte její důvěru a více ji poznáte, tak zjistíte, že to tak úplně není. Ke spokojenosti stačí kvalitní metalová či rocková hudba a minimálně 3 hrnky kafe. Dámy a pánové, Eva Velešová! Tato slečna je pro svou spolusedící velmi výjimečná. Drží spolu od prvního ročníku a jsou za sebe fakt vděční. Už jen díky opoře v těžkých chvílích. Anet je velmi vtipná, ale je rázná osoba, která by se ale možná měla naučit chodit včas. Neboť drží rekord v zameškaných hodinách. Dámy a pánové, Aneta Valová! Jsou pozdní příchody velkou specialitou. A o to zábavnější vzhledem k tomu, že je to rozený třebíčák a školu má téměř za rohem. Člověk se s ní nikdy nenudí, za to ona se velmi nudí s němčinou, jež by se dala považovat za jeho nepřítele číslo 1. Umí to pořádně roztočit a na baru ji můžete pozvat na co jiného, než na pivo, že jo? Denisa Veselá! No a dostali jsme se k poslední maturantce. Již je velmi
která je velmi pracovitou slečnou, se kterou se člověk nikdy nenudí. Kdyby měla přístup k učení takový, jaký má k alkoholu, tak prochází s vyznamenáním. Dámy a pánové, Věra Vrátilová! Poděkovat teda, že tady jste, a nejvíc bych chtěla vyzvat teda naši paní učitelku Nováčkovou, jestli byste mohla jít sem blíž k nám. A já bych vám teda chtěla za všechny poděkovat, že jste při nás stála, že jste tady pro nás a se vším jste nám pomohla. Takže za všechny vám moc děkujeme a užijte si to s náma. Dobrý večer všem. Já jsem teda neobvědně tvrdila, že mluvit nebudu. Jo. Ale jsme tady kvůli těm maturantům, takže já vám všem, kteří tady jste, přeju do života hlavně štěstí, ať se vám splní všechno to, co chcete, ať se vám podaří to, co chcete, a tím nejdůležitějším krokem je teda ta maturita. To znamená, ale je s tím víc práce. Takže se snažte, ať se máte v životě dobře, přece jenom to maturitní vzdělání, to středoškolské vzdělání je docela důležitý. Dneska si to užívejte a tak, jak tady říkají asi třídní, neustále furt dokola, v pondělí začnem. Já to vím naprosto přesně, 14. listopadu 2022. Ale aby to tady nebylo jenom jako sranda, tak určitě prosím vás, holky a Filipe. Nebo holky, Filip už si řekl. Prosím vás, poděkujte všem, kteří za váma stojí. Teď je ta chvilka, kdy byste měli poděkovat těm svým rodičům, kteří vás podporujou. Ne, až za chvilku, ale to, ne teď, za chviličku. Kteří za váma stojí a vlastně vám to umožní, abyste to maturitní vzdělání měli, a pokud vám umožní to další vzdělání, tak se mu nebraňte a běžte do toho. Nikdy nevíte, co se vám v životě bude hodit a co vás vlastně, nebo kam vás ten život vlastně dovede. Takže se ničemu nebraňte, do všeho běžte po hlavě, všeho využijte a hlavně teda teďka těm svým rodičům, přítelům, kamarádům, prababičkám, pradědečkům běžte poděkovat, protože to je to nejdůležitější, co v životě máte, a to je ta rodina. Mějte se krásně a všechno zvládněte. A ještě jedna věc. Nevím, co v té obálce je, ale strašně děkuju. A teď nějakou panofonku na zdraví! My heart is pretty strong.